Milí posluchači, já vás vítám. Je pátek 23.9.2022 a jako vždy se podíváme nejdříve na nějaké to opakování událostí tohoto týdne všude možně. Podíváme se také na Slovensko, kde probíhala velká manifestace a uvidíme, co k tomu má kdo co říct. Takže bude to zase velmi různorodý pořád. Budou zde nějaké informace z Itálie a samozřejmě i z domova a ze světa. Témata, která rezonují v těchto dnech a která vás jistě budou zajímat. Nebude chybět ani hudba. Takže vám všem přeji pěkný poslech. Takže nyní vám pouštím převzatý pořad z YouTube Tomia Okamury a je to ze dnešního dne, kdy to tam Tomio Okamura dal a jedná se o předvolební debatu na ČT1. Takže ještě jednou převzatý pořad ze dne 23.9.2022 z YouTube, z kanálu Tomia Okamury. Kdybych měl, pane předsedo Okamuro, se rozhodovat u voleb podle toho, jakou pomoc vaše strana nabízí starostům, tak co byste teď vyzdvihnul? Tak my hlavně chceme nabídnout pomoc občanům, aby měli co nejlepší životy. Tyto volby budou referendem o tom, zdali lidé jsou spokojeni s vládou pětikoalice Petra Fialy, nebo zdali s ní nejsou spokojeni. Proto bych chtěl požádat občany, aby přišli k volbám a jasně se vyjádřili. Co se týče toho vašeho dotazu, tak samozřejmě ve městech a obcích chybí dostupné bydlení, nejsou místa ve školkách, mají problémy města s korupcí, s organizovaným zločinem, jak jsme viděli v Praze, chybí zubní pohotovosti, noční lékárny, je problém s bezpečností. Tady jsme v Praze, podívejte se, jak to vypadá třeba na Černé mostě nebo na sídlišti Řepy. Prostě tady je obrovský problémy s dopravou a to všechno SPD chce řešit. Máme 337 kandidátních listin v 337 městech a obcích a prostě máme kompetentní lidi a prostě chceme se do toho zapojit, aby lidé měli co nejlepší životy. O to nám jde. Pane Okamuro, když to vrátíme k těm obcím, je státní obchodník s energiemi tou správnou cestou pro obce nebo ne? Tak já, když tady poslouchám reakce politiků Fialovy vládní koalice, tak by občan mohl nabít dojmu, že je snad vše v pořádku. Jako vraťte se na zem. Miliony lidí jste uvrhli do chudoby, nemají peníze na energie, na plyn, elektřinu. Základní potraviny zdražily takovým stylem, že si ani lidé, co si odpracovali celé životy, pracující rodiny, důchodci, si ani už v základních potravinách si musí vybírat ty nejlevnější možné věci. Potraviny vy neřešíte vůbec. My už jsme vám říkali před půl rokem, že máte snížit DPH na nulu u základních potravin, jako to udělali od února Poláci. Proto Češi jezdí nakupovat do Polska, kde je to levnější energie. No, když máte billboardy, kde říká, že zastavíte zdražování. Tak jak to uděláte? Tak, co se týče energií, Česká republika je jedním z největších vývozců levné energie, neboli včetně spotřeby občanů a firem vyrábíme více levné elektřiny, prosím, než jak hodláte zastavit zdražování? Já vám to netka řeknu. To znamená, veškeré zdražování i inflace vychází mimo jiné, tím hlavním faktorem jsou drahé energie. To znamená, my říkáme, zastropujme tu cenu energií přímo u těch výrobců, to zná, vytvořme takzvaný sociální tarif a naplňme nejprve potřeby českých občanů a firem a případné přebytky prodávíme do zahraničí. Moje původní otázka směřovala k tomu státnímu obchodníkovi. Je to správná cesta nebo ne? Tak státní obchodník je určitě jeho potřeba obnovit, protože to tady v minulosti se privatizovalo. Podívejte se třeba na Transgas, to bylo za vlády ČSSD a ODS. A samozřejmě Unipetrol, ropu mají Poláci a tak dále, Inoji mají Maďaři a prostě je potřeba, co se týče ČEZu. Já bych byl rád, abychom zestátnili ČEZ, protože Česká republika musí mít vliv přeci na to, aby mohla regulovat řádně a jasně prostě tu cenovou politiku ohledně elektřiny, protože teďka v podstatě na to není takový vliv, jako bychom si představovali. Samozřejmě, vy říkáte řešení na evropské úrovni, no tak nejlepší by bylo třeba odstoupit od toho Green Dealu a těch systémů emisních povolenek, ale co na to řekla von der Leyenová, předsedkyně Evropské komise, polskému premiérovi, že to ani nepřeruší, to znamená, Evropská unie ještě zdražuje schválně ty energie. To znamená, prosím vás, já vám říkám, máme přebytek levné elektřiny, naplňme nejdřív
hrozí potřeby českých občanů a firem. Vykašlete se na nějaký Německo. Stejně tak plyn. Plyn je potřeba pro tuto zimu. Já jsem byl ten, kdo říkal diverzifikovat zdroje. Už jsem to říkal před 10 lety. Já jsem byl ten, kdo říkal, nebuďme závislí na Rusku. Psal jsem to i ve své knize v roce 2011. Ale pro tuto zimu, po vzoru Rakouska, rakouský premiér tam byl taky v Rusku, nasmluvíme pro tuto zimu levný plyn v Rusku, protože nemáme jinou alternativu a lidi musí bydlet, nebuďme závislí na Rusku, to já říkám jedním dechem, ale není jiná alternativa a lidi musí bydlet, nemají peníze, musí mít teplo, musí mít levné kvalitní. Pane Okamuro, to znamená, že vy věříte Vladimíru Putinovi, s ním byste jednal? Dodávka, vy věříte Vladimíru Putinovi, s ním byste jednal o dodávkách plynu? Tak já vám dám hnedka příklad. Ne, já se ptám. Věříte Vladimíru Putinovi? Jednal byste jako, s ním? Stejně jako, já vám přímo odpověď, stejně jako tam byl rakouský kancléř z demokratického Rakouska. Ano. Jako rakouský kancléř z demokratického Rakouska to si stačí. Byl Moskvě pojistit levný plyn. Jako tam byl můj kamarád maďarský minister zahraničí Petr Szijjártó, který tak. Přivezl, počkejte, jednu... Ne. Šestkrát slovo tady rozděluji já, pane Okamuro, prosím. Přivezl šestkrát levný plyn. Paní předsedkyně, proč máte slovo. Proč neudělá taky Petr Fiala? Pane Okamuro, když se podíváte opět na úroveň obcí, podíváte se na třeba vámi v sobotu a v pátek nově zvolené zastupitele, kteří budou muset řešit to, že nemají na všechno, co by ta obec potřebovala. Budete snižovat stupně v obecním bazénu například a nevytápět tolik školku? Kde budou ty priority? Řekněte mi konkrétně priority. Tak, teď se právě vracíme na začátek toho, co jsem říkal, protože tím největším problémem rozpočtu obcí jsou právě teď ty drahé energie, které to narušily, ten rozpočet. Obce nedokáží predikovat, nedokáží ani sestavit rozpočet na příští rok, protože neví, kolik budou stát energie pro sociální zařízení, pro školská zařízení, pro další služby a tak dále. A já jsem chtěl říct to, že právě proto já jsem říkal, že tyto volby budou referendem o vládě Petra Fialy, protože vy tady opravdu říkáte, tady vládní představitelé, vy jste opravdu jak někde z mrazu, protože zdražování potravin a energií už k tomu dochází od loňského roku. Já jsem na to upozorňoval už loni. SPD představilo už před půl rokem konkrétní desatero řešení a pan premiér teďka potvrzuje, že až koncem srpna zaregistroval, že se drasticky zvyšuje energie. Pane předsedo Okamuro, vy jste teda souhlasíte s tím, na co se vás zeptám, ale potom hned to odvedete někam jinam. Co mají dělat ty konkrétní úkoly? Pane předsedo, prosím. Tak teď neslyším ani jednoho z vás, pardon. Pan premiér do mě mluví zprava a vy zleva, pane moderátore. Tak kdo co teď říká? Pane předsedo Okamuro, vraťme se prosím k odpovědi na mou původní otázku, pokud si vůbec pamatujete. Co mají dělat ty konkrétní úkoly? Je, aby ty volby co nejlépe dopadly pro parlamentní opozici a co nejhůře pro vládní pětikoalici, aby došlo k otřesu ve vládní koalici, protože vy jste opravdu nejste schopný vyřešit ty energie a je to spojená nádoba, se vám snažím vysvětlit, že ty obce, ty starostové, ty si bohužel neporadí sami z těch rozpočtů a my nechceme omezovat služby občanům, dokud vaše neschopná vláda, která není schopná vyřešit ty energie, bude u moci. Vždyť je to každému už zcela úplně jasné. Tak, pane... A co se týče Bohemia Energy, no tak tady teda je pravdou to, že já mám zkušenosti cestovní ruchu, protože kdyby ty dosavadní vlády skutečně přistoupily k tomu jako ke kontrole hospodaření cestovní kanceláři, které jsem přestupem do politiky, jsem byl na to odborník, aby se pravidelně například odevzdávaly na úřady výkazy hospodaření a tak dále, aby nemohlo dojít k takovému krachu, kdy v podstatě ta firma není udržitelná a přesto vybírá peníze od lidí, tak samozřejmě by k tomu nedošlo. Takže tam dosavadní vlády, všechny dosavadní vlády bezesporu zaspaly. A samozřejmě já i po těch zkušenostech ohledně třeba cestovní kanceláří bych k tomu ze zákona přistoupil jinak, aby tam ta kontrola skutečně byla, selhali ten energetický regulační úřad, ale chyběla tady ta legislativa, která by na to dozírala, aby právě k tomuto hospodaření tak závažné komodity jako prodej energií u strategických komodit občan versus firma. To si zasluhovalo kontrolu a já bych to určitě nedopustil, právě že mám zkušenosti z toho privátního sektoru. Pane předsedo Okamuro, co byste poradil svému sousedovi, panu Jurečkovi, co se jednak z toho zjednodušení systému žádosti o příspěvek na bydlení týče, případně větší dostupnosti bydlení obecně? Tak lidovci už byli u vlády mnoho a mnoho let, je to jedna z těch tří stran, které byly nejdále u vlády od roku 89, takže prostor na realizaci už měli a bohužel k tomu nedošlo. Rady SPD na bydlení. Za prvé je potřeba podpořit zásadně družstevní bydlení, podívejte se do Rakouska. Zásadně je potřeba podpořit nájemní bydlení. Každé město, obec v úvozovkách má nějaký chátrající objekt ve svém vlastnictví, je potřeba rekonstruovat na nízkoprávobyty. Třeba takovým příkladem je třeba Pražská invalidovna, kde v historii, nevím, jestli to víte, bylo až 2000 vojáků a Praha z toho udělala kulturní centrum, přestože je tady spousta divadel, spousta muzeí a přitom tam mohlo bydlet už stovky, možná i více lidí v základě.
základní bytech. Dále je potřeba, my chceme taky prosadit, ale my jsme vždycky byli v opozici, nízkoúročené novomanželské půjčky státem garantované pro pracující rodiny. Chtěli bychom také určitě ke zvážení je to, co udělali Maďarsku, zastropovat hypotéky, aby byly dostupnější. Co týče toho stavebního zákona, mně se na něm ale jedna věc líbila například, a to, že tam byla ta fikce souhlasu. To znamená, tam, když vám úřad neodpoví třeba do 2-3 měsíců, tak teď nevím, jestli tam bylo 1 měsíc, 2 nebo 3, tak automaticky ten žadatel to má odsouhlaseno, už nemusí čekat na ten úřad. Takže tam byly dobré věci, které by zrychlily stavební řízení. Bohužel vy jste slibovali, že připravíte změnu a už je rok pryč a pořád to ve sněmovně nemáme. A poslední slovo ještě. No, pane premiére, vy opakovaně tady a i pan ministr Jurečka říkáte věc, na kterou já nemůžu přistoupit. Vy tady obhajujete to, že vaše vláda, vy jste to říkali v nedělním projevu, pane premiére, vy se chlubíte tím, že čím dál více lidí uvrháváte na sociální dávky. Já tohle to odmítám, protože chlubit se tím, že čím dál víc lidí je kvůli vaší vládě na sociální dávkách, to musím odmítnout. Cílem každé vlády musí být, aby co nejméně slušných lidí, co nejméně seniorů, co nejméně pracujících lidí bylo na dávkách. To znamená, my chceme, SPD chce, aby naopak, proto jsme navrhli například zvýšení slevy na poplatníka, zvýšení odečitatelné položky na dítě pro pracující rodiny a tak dále. Týkalo by se, ty lidé by důstojně dostali tu zvýšenou finanční podporu. A proč je ženete na úřady na dávky? Já se vůbec nedivím tomu průzkumu, že 3/4 lidí se stydí a jim trapné jít si žádat o dávky a vy ještě říkáte, nestyďte se, teď já jsem to od vás slyšel, nestyďte se, teď je to tak ostudný, trapný, co vy, jak vy zacházíte s občanama. Prostě slušný člověk, stát má být na jeho místě, vláda má být na jeho místě a přeci se nemůže ničeho doprošovat. Pane předsedo Okamuro, ano, mě by zajímalo, abychom to zůstali stále u tohohle tématu seniorů. Do jaké míry se má o staré lidi, které se bez péče neobejdou, postarat obec? Tak určitě, já na tu otázku odpovím, ale tady vy se přeci nestaráte o lidi, já musím na vás taky reagovat. Vy se přeci vůbec nestaráte, teď miliony lidí nemají peníze. Já jsem teďka v Kladně potkal pracující rodinu, která skončila v garáži kvůli tomu, že nemá peníze. Potkávám seniory, kterými brečí na akcích a každý den se mezi občany. Jsou zoufalí z vaší vlády, jsou úplně bez peněz po celoživotní práci. Tak řekněte, pane předsedo, co mohou udělat obce pro ty seniory, které vám, brečí hned na tomu, intincích. Když Sociologický ústav Akademie věd uvedl už na konci jara, že je 40% nárůst nových exekucí v letošním roce za vaší vlády. To je realita. A teďka k těm seniorům, ale já bych rád odpověděl paní na tu otázku. Takže seniorům. No tak určitě, tak problémem třeba je, že je nedostatek míst například v domovech seniorů. To je taky problém, ale hlavně to nejdůležitější je zvýšit lidem důchody. A já jsem tady jako jediná strana navrhujeme, aby se zvýšovaly důchody všem stejnou částkou, nikoli procentem. Pane předsedo, ty důchody budou zvýšené na základě té zákonné valorizace. Mě zajímá, co mohou udělat obce. No tak počkejte, prosím. Tak to jste mi nahrál. Vy jste říkal, že se nezvýší důchody, tak se budou zvyšovat. Mě zajímají ty obce, prosím. Já bych chtěl říct nejprve jednu věc, že vždy se důchody zvyšovaly ve sněmovně i díky hlasům SPD. Ano, na to nemělo samo dostatek hlasů. Takže já se k tomu hrdě hlásím, invalidních je starostů i díky hlasům SPD. A teď vám řeknu ještě jednu věc. Zdravotní péči se tady, paní se ptala na zdravotní péči. No tak teď vaše vláda vzala teď, my jsme to obstruovali půl roku a já se k tomu hrdě hlásím. Chtěli jsme tomu zabránit, já jsem 20 poslanců. Jste vzali zdravotním pojišťovnám 14 miliard. Vy nevíte, že lidi už měsíce čekají na specializované vyšetření. Vy nevíte, jak dlouho se čeká na různé operace. A co by měli udělat obce, prosím. Tak, vy nevíte, že lidi už nemají ani na stomatologickou péči, spousta lidí nemá ani na zuby. Tam jste to dopracovali a ještě berete lidem peníze. Co týče servisu vůči těm starším občanům, no tak, jestli je to kompetence obcí, no tak to jsou opravdu místa v domovech seniorů, sociální služby jsou to a tak dále. Ale takže podpora péči o seniory v rodinách, to by ano, bylo důležité, aby lidé nekončili v domovech důchodců. Ale my, pane předsedo, by se asi nechápeme. Mě zajímá, co pokud vaši... Pravomoc obce a starosty. Ano, to je tak popis. Mě zajímá, co budou vaši lidé, pokud se dostanou do zastupitelstev a zastupitelské místo dělat na úrovni obcí pro seniory. Kdybyste mi neskákal do řeči, tak už jsem to jmenoval. Takže, ale vy neodpovídáte na otázku, proto vám skáču do řeči. Tak teď mi zase skáčte. Podpora péče o seniory v rodinách, aby nemuseli za každou cenu končit v domě důchodců. Podpora obecního bydlení pro seniory, podpora terénních sociálních služeb, podpora hospiců, azylové domy například i pro samoživitele s dětmi. Podpora taková, aby bylo dost míst například v domovech seniorů, když tam chcete seniora umístit, s tím jsou problémy i třeba v Praze. Teď vám to tady vyjmenovávám a skáčete mi do řeči, teď my máme kompletní program. Ale to, co je potřeba si říct, já znova to zopakuju, že já se musím důrazně ohradit proti tomu, že vaše vláda
vláda se chlubí tím, že vlastně posílá lidi na sociální úřady škemrat o dávky. To teda je potřeba úplně změnit. Ale předsedo, naopak, už jste to zmiňovali jednou, už na to další reagovali. Prosím. Ještě jednu větu. Občané by měli dostat peníze bez škemrání přímo na ten účet. Proto my říkáme zvýšení důchodu, zvýšení toho těch peněz na mobilitu, příspěvku na péči, příspěvku na mobilitu pro zdravotně postižené občany. Všechny zákony SPD navrhlo a vy nám je zamítáte. Zvýšení daňových odečtů pro pracující rodiny s dětmi a pro pracující občany. Hrdě se hlásím k tomu, že díky SPD, i díky SPD je zrušená superhrubá mzda, i díky poslancům SPD se mají pracující lidé více peněz. A vy jste hlasovali proti důchodům. Ještě jednu větu. Minulé léto jsme hlasovali o zvýšení o 300 korun od ledna, aby důchodci měli víc na tu zákonnou valorizaci. A tady strany vládní koalice, většina z nich hlasovala proti tomu zvýšení o ty 300 navíc od ledna. Je to díky ANU, SPD a tuším dva poslanci ze stran, který už tam nejsou. Tak a v Ostravě má svou poslaneckou kancelář pan předseda Okamura. Co jste udělal v této konkrétní věci z pozice poslance? Pokud tak pochopitelně, my jsme bohužel opoziční strana. Ty zdravotní problémy na Ostravsku a Moravskoslezském kraji, že tam mají občané zdravotní problémy, to je širší problematika. Třeba zásadní je v tom mém volebním obvodě Moravskoslezském kraji nejenom, že je potřeba zkvalitnit nemocniční péči, na to je ovšem potřeba, aby stát na to skutečně přispěl, že to není v silách obce ani komunálních politiků, ale je tam totální dostatek například zubařů v pohraničních oblastech. Já jsem na to upozorňoval mnohokrát ve sněmovně. Vláda prostě přestírá, že neslyší. A přitom ta řešení jsou úplně na bíledni. Například by bylo dobré ze zákona uložit, aby všichni zubaři museli mít povinnost smlouvy s pojišťovnou. Například to, co podle analýz odborníků, protože jak víte, tak my máme největší poměr lékařů v našem poslaneckém klubu ze všech poslaneckých klubů ve sněmovně, takže s tom poměrně věnujeme i s doktorem Sílou, který je známým neurochirurgem právě Moravskoslezském kraji, je to náš poslanec. A prostě proč jako vláda, proč vy to neuděláte tak, aby měli povinnost té smlouvy s pojišťovnou? Potom by se ty kapacity navýšily. Druhou věcí je, já si myslím, že by bylo zcela na místě, protože problém i nedostatek lékařů a máme ho samozřejmě po celé republice i v tom Moravskoslezském kraji, aby všichni absolventi lékařských fakult v České republice pakliže chtějí po absolvování odejet do zahraničí, protože jak víte, lékařská fakulta je jedno z nejdražších studií a platí to všichni občané tomu studentovi. Tak, aby měli povinnost například 2 nebo 3 roky nejprve pracovat v České republice, aby to té společnosti vrátili, než odejdou na západ. A nebo pak, když chtějí odejít na západ, ať si to studium zaplatí. Já si myslím, že by to byl rozumný model, je tam ta volba, protože ono není tím pádem otázka nedostatek množství zubařů a lékařů, ale ten stát musí nastavit takové parametry, aby jsme ty lékaře udrželi v té České republice, aby sloužili nebo tu práci dělali alespoň nějakou část v České republice a těm občanům to vrátili, když studují. Pane předsedo Okamuro, vy už jste kandidáta jako jediní tady představili. SPD je zastáncem přímé demokracie, ostatně to máte přímo v názvu a referent. Proč jste tedy nešli tím sběrem 50 000 podpisů, ale jenom 20 poslanců? Tak jenom bych krátce zareagoval. Pane premiére, společnost jste rozdělili vy tím, že jste uvrhli miliony českých občanů. Pane předsedo Okamuro, já se ptám, prosím, na vašeho kandidáta na prezidenta, proč jste šli touto cestou a nejinou? Teď se plně věnujeme kampani do komunálních a senátních voleb, takže my teď sbíráme petici proti zdražování, přesvědčujeme lidi v ulicích a není logisticky ani technicky možné, abychom zároveň sbírali na ulicích ještě podpisy, protože teďka naplno jdeme do těch komunálních a senátních voleb, které budou referendem o této vládě Petra Fialy, zda jsou lidé spokojí nebo ne. A naším kandidátem je politický vězeň, disident, jeden z prvních signatářů Charty 77, nikdy nebyl členem KSČ. Ano, to už bylo známeno. Po roce 89 byl rehabilitován, byl ministrem, byl velvyslancem České republiky na Ukrajině, velvyslancem České republiky v Rusku. Děkuji vám. A je to Jaroslav Bašta a je to spisovatel. Pane předsedo, děkuji vám. Archeolog a je to celý život bojoval za svobodu a demokracii. A to je pro nás důležité. Svoboda a děkuji demokracie vám, pane předsedo. A máme Jaroslava Baštu. Tyto komunální a senátní volby budou referendem o vládě Petra Fialy. V Senátu chybí opozice vůči současné vládě. Je potřeba tam mít vlastní opoziční senátory za SPD. V komunálních volbách chceme zlepšovat životy občanů, bezpečnost, oblast dopravy, sociální oblast, oblast zdravotnictví, oblast školství, hospodaření měst, nikoliv ta korupce, co tady byla na pražském magistrátu, na které se podílí vládní strany. A to je program SPD. Přijďte k volbám a vyjádřete se o tom, zdali chcete lepší životy a jste spokojeni s touto vládou, či nikoliv. A nyní si pustíme několik písniček.
A nyní zde máme zase velmi zajímavý článek z 29.2022, který napsal velmi známý italský novinář Franco Battaglia, poukazující článek na určitou skupinu italských politiků, kteří jsou stoupenci takzvaného Green Dealu a kteří to při každé příležitosti troubí do světa. Ještě pro vysvětlení, stoupenci Beppeho Grilla se nazývají Grillini. To jsou ti z pěti hvězd. Stoupenci demokratické strany Pidini. Ti mají akronym PD, Partito Democratico. A stoupenci Grety Thunbergové se nazývají Gretini. Takže takto se v Itálii používá označení stoupenců stran, hnutí a ideologií. To bude používáno v kontextu tohoto článku. Takže po nedávné nehodě 3. července 2022 na Marmoládě v Itálii se utrhl velký kus z ledovce, který zabil 11 horolezců, z nichž 2 horolezce také z České republiky. A italský politik Walter Veltroni, patřící k PD, hřímal proti těm, kteří se v posledních letech vysmívali Gretě Thunbergové. A po povodni v oblasti v kraji Marke Enrico Letta, předseda demokratické strany PD, prohlásil, že, cituje z paměti Franco Battaglia, že již nemůžeme popírat důkazy o změně klimatu jako prvním problému lidstva. A Franco Battaglia pokračuje, a bylo mi řečeno, že televizní vědec Valerio Rossi Albertini a novinář Gianni Riotta měli také podobný argument v programu veřejnoprávní televize TG Uno proti těm, kteří popírají probíhající klimatickou nouzi. Vzhledem k tomu, píše Battaglia, že jsem jedním z těchto popíračů a protože se mě v TG Uno neodvažují zeptat na můj extravagantní postoj, který se zdá být v rozporu s důkazy faktů, využívám tento skromnější prostor k oslovení Veltroniho, Letty, Rossiho, Albertiniho a Riotty, takže jen aby viděli, kam až sahá jejich intelektuální poctivost, tedy pokud mají kuráž pro veřejnou konfrontaci. Vsadím se, že ne. A kdo nás bude číst, bude si moci ověřit, zda jsem sázku vyhrál, pokud na TG Uno nebo v jakékoliv jiné TG nebo talk show vyzvou mě, abych podal zprávu o svých prohlášeních, navíc podrobně ilustrovaných v knížce s přesným názvem There is no climate emergency, neexistuje žádná klimatická nouze nebo krize, tak prohraju sázku, říká Battaglia. No a já k tomu můžu říct, že si je samozřejmě jist, že ho veřejnoprávní televize k tomuto tématu jistě nevyzve. Takže tím myslel, že tu sázku prohraje. No ale pojďme k věci. Co se týče klimatického nouzového alarmu, nit úvah Gréty a jejich stoupenců Gretinů, Veltroni, Letta, Rossi, Albertini, Riotta a všichni ostatní, které jsem nezmínil, píše Battaglia, počínaje prezidentem Itálie Sergem Mattarellou a konče Mariem Draghim, je následující.
Člověk uvolňuje do atmosféry CO2, to mění klima, samozřejmě k horšímu, což zase zvyšuje výskyt drsných povětrnostních jevů, které, jak všichni vidí, nabývají na frekvenci a intenzitě. A aby se omezili, je nutné snížit, tedy vynulovat, emise CO2, k nímž dochází v souvislosti s výrobou energie z ropy, uhlí a plynu, a proto musí být používání fosilních paliv zastaveno. Jelikož však energii potřebujeme, musíme vyrábět elektřinu z větrných a fotovoltaických elektráren. Takže to jste slyšeli, vlastně nit úvah Gréty a jejich stoupenců. Jo? Takže jdeme dál, co se píše v tomto článku. Ta v předchozím odstavci je dlouhá úvaha. Stručně zní, pojďme zvýšit větrné a fotovoltaické elektrárny a už nás nebudou trápit katastrofy jako v Marmoládě nebo katastrofy jako v kraji Márke. A pokaždé, když se podobná událost stane, říkají, vidíte, my Gretýni jsme měli pravdu a ten idiot Franco Battaglia se mýlí. Tak to píše o sobě samozřejmě autor článku. Vážení přátelé Gretýni, není tomu tak. Za prvé není pravda, že podporujeme nárůst intenzity nebo frekvence nepříznivých povětrnostních jevů. Budeme moci prezentovat data, ale v tomto omezeném novinářském kontextu zmiňuji 3 případy, píše Battaglia. Takže za prvé, toto jsou, ještě přidám, vlastně ukázky nejdříve třeba v Itálii, ale nejenom v Itálii, i ve světě. Takže začínáme. Za prvé, Florencie byla zaplavena v roce 1844 a 1966. V roce 1844 lidstvo ještě ani nezačalo vypouštět CO2 a v roce 1966 bylo globální ochlazování v plném proudu. Příčinou povodní byla špatná správa povodí Arna. Pokud by toto povodí nebylo v posledních desetiletích zajištěno, nemám problém předpovědět Florencii další povodeň. Jestliže ovšem udělali vše potřebné a udělali to dobře, pak bychom měli být klidnější. Za druhé, za 160 let mezi lety 1850 a 2010 zasáhlo Ameriku 284 hurikánů a z toho 149 za 80 let mezi lety 1850 a 1930 a 135 za 80 let mezi lety 1930 a 2010. Těchto 284 hurikánů bylo síly 4, z toho 10 v období 1850 až 1930 a 8 v období 1930 až 2010. Stručně řečeno, jakkoliv analyzujeme fakta, hurikány, které zasáhly Ameriku, se snížily na intenzitě a počtu. Pravděpodobně nejde o výrazný pokles, pravděpodobně jde o statistický výkyv a rozhodně to nelze vydávat za nárůst. Takže za třetí, Battaglia píše, dal jsem si tu práci a náhodně jsem vybral zemi. Vybral jsem si Japonsko a zkontroloval jsem počet tajfunů, které tuto zemi zasáhly.
Japonsko jsem si vybral, protože tam mám kolegu, který mi pomohl číst v japonštině. Na stránkách japonské meteorologické agentury je seznam tajfunů, které zasáhly zemi vycházejícího slunce v letech od roku 1951 do dnes. Údaje uvádí Batalia na obrázku, kde rok 0 je 1951 a rok 70 je 2021. Je vidět, jak se počet tajfunů za rok pohybuje mezi 14 2010 a 39 1967. Čára v grafu je získána z jednoduché lineární regrese a vykazuje mírný negativní sklon. To znamená, píše Batalia, počet tajfunů se snížil, ale i zde je mnohem pravděpodobnější, že jde o prostý statistický výkyv malého významu, které však nelze nikdy, opravdu nikdy vydávat za nárůst tajfunů. Zvýšené emise CO2 tedy nemají nic společného s vážnými klimatickými jevy, které se dnes vyskytují se stejnou intenzitou a frekvencí jako v minulosti. Dnes tedy neexistuje větší či menší klimatická nouze než v minulosti. To znamená, že dnes neexistuje žádná klimatická nouze ve smyslu, jak nám to představují gretýni, píše Batalia. Tedy já dodám pro úplnost, ideologičtí klimateroristé hledící na Green Deal jak na nějaké božstvo. Co zde chybí a totálně chybí, je vědomí, že dostatečně závažné klimatické jevy mohou způsobit nenapravitelné škody, pokud člověk neměl prozíravost vědět, jak se s nimi vypořádat. Dokud budou peníze na zabránění těmto nenapravitelným důsledkům rozmaru klimatu utráceny za větrné a fotovoltaické elektrárny v iluzi, že by se to tak mělo dělat a nikoli utrácet, jak by mohli navrhovat geologové a hydrotechnici, tak se z toho nevyhrabeme. Morální odpovědnost za tato neštěstí nese tedy Greta Thunbergová a její stoupenci gretýny. Ukončuje svůj článek s nadsázkou Franco Batalia. No a máme tady téma stále COVID v Itálii. Prostě virologové se nechtějí vzdát svého tématu, aby se mohli tak dostat do novin a do televize. Matteo Milanesi 21. září 2022 napsal jeden článek s titulkem Síčkování virologa. Preliasco, to je jméno toho televirologa, jak já tomu říkám, virologa, který našel zalíbení na obrazovkách v televizi, ve studiu. A Preliasco říká, neboli síčkuje, nová vlna covidu v zimě. Takže zatímco WHO a Biden vyhlašují konec nouzového stavu, virostár se nevzdává a spouští novou pandemickou předpověď. Nyní je to Preliasco proti všem. Proti Bidenovi, proti WHO, proti politice a světovému vědeckému názoru. Ano, nejen proto, že před pár dny Světová zdravotnická organizace oficiálně vyhlásila konec pandemie COVID-19, ale také proto, že po tomto oznámení následovalo oznámení Bílého domu,
Když se podíváte kolem sebe, nikdo už nenosí roušku a všichni vypadají dobře. Stručně řečeno, pandemie je u konce, řekl prezident Spojených států v rozhovoru pro pořad 60 Minutes na CBS. Svět se začíná znovu otevírat, dýchat vzduch svobody, definitivně opouštět všechna omezující opatření a data celý tento optimismus potvrzují. Vezmeme-li v úvahu například italský zdravotní buletin, počet hospitalizací dosáhl asi 3%, aniž by vykazoval známky závratného nárůstu. Fabrizio Preliasco se ale nevzdává. Od Bidena spíše politické než vědecké poselství. Pandemie je na poslední míli, která je však nejvyčerpávající jako u maratonu, říká virolog. Stručně řečeno, vezmeme-li v úvahu slova výzkumníka, prostřednictvím čistě doslovného výkladu by měla být současná úroveň pandemie vyčerpávající ve srovnání s předchozími měsíci a tím pádem by měla tedy předčít tu první vlnu února a března. Předpověď, alespoň podle našeho skromného názoru, mírně nesprávná, alarmující a úzkostná, píše Matteo Milanesi. Virolog ale ve své řeči pokračuje. Je jasné, že musíme očekávat novou vlnu COVID-19, která se spustí, když počasí a podmínky prostředí usnadní nakažlivost. Až budeme uvnitř více agregovaní, až bude více teplotních změn, to se dá předpokládat na začátku zimy. Takže takhle nám tady síčkuje Preliasco. Chybí však zásadní fakt, kterému Preliasco uniká. Loni v zimě, když ještě probíhala očkovací kampaň na třetí dávku, nemocnice a jednotky intenzivní péče v tichosti odolávaly zimním infekcím, aniž by došlo k přetížení na odděleních. K dnešnímu dni je podle portálu Agenas Ministerstva zdravotnictví v Itálii intenzivní péče obsazená z nicotních 2%. Procento očkovaných italské populace nyní je přes 90%, k čemuž se přidávají 2% uzdravených. Je třeba se vrátit k životu před pandemií, před prvními měsíci roku 2020. Nic více nelze udělat. Někomu evidentně hodně chybí televizní sál, kadeřník a kosmetička před vysíláním a záře reflektorů. Virostars pomalu mizí ze světa televizních přijímačů, živých pořadů a show. Již je více nevolá žádný reportér, již nejsou slyšet. No ano. I pro virologa Preliasco skončilo období velké slávy. Na druhou stranu, víte, všechno má svůj začátek, ale i svůj konec. A vypadá to, že jsme se dostali na konec této show. Takže toto byl velmi pěkný článek od Mattea Milanesiho, velmi schopný novinář a reportér, a podíváme se dále. Jistě jste zaznamenali manifestaci, která se konala tento týden v Bratislavě, a já bych vám tedy chtěla pustit převzatý pořad záznam
z Kulturblogu. Je to převzatý pořad z jejich YouTubeového kanálu, kde odpovídají dotázení. Priatelia, prajem vám krásne popoludnie. Pozdravujeme vás z Bratislavy, spred prezidentského paláca, kde sa už v tejto chvíli zhromaždilo množstvo nespokojných občanov. No a Janko vám povie, aká je tu atmosféra. Dá sa povedať, že atmosféra je zatiaľ pokojná. Ľudia sú veľmi slušní a je cítiť, že chcú naozaj zmenu. Myslíte si, že protesty majú zmysel? No samozrejme. Pozrite sa, kto tu protestuje. Sú tu ľudia z ľavicového spektra, z pravicového spektra. Všetci sa slušne chovajú, všetci chcú to isté. Zachovanie svojej životnej úrovne, ktorú si jednoducho zaslúžia. Nikto tu nikomu nič nedaroval, každý si to odpracoval. Myslím, že ten protest je na mieste. Lukáš, čo ťa motivovalo, aby si prišiel na dnešný protest? Tak samozrejme, celková situácia na Slovensku, ako všetci dobre vieme, je katastrofálna. A z pohľadu občana, bohužiaľ, nám nezostáva nič iné, iba hlasne a jasne demonstrovať naše požiadavky. A to najzákladnejšou požiadavkou je odstúpenie tejto babráckej vlády. Čím skôr, tým lepšie. Je jednoduchý pracovný deň, ľudia idú z práce, mnohí sú v práce. A nezabudneme, že Bratislava je excentricky položená na Slovensku. Čiže niekto, kto chce prísť z východu, si to odsedí tých 5 hodín v aute, ako to treba tiež zohľadniť. Podporujem samozrejme aj referendum o predčasných voľbách, ale najlepšie by bolo, keby zajtra odišli všetci, ale keby mali charakter, ale oni charakter nemajú. Mali sme trošku na začiatku smolu s počasím, ale keď som sa postavil na trímu, tak som videl, že to je naozaj niekoľko pár pekných tisícov ľudí a ja protestujem proti tým osočovania zo strany niektorých médií, ktoré hovoria, že tu vraj boli iba nejaké dezoláti alebo niečo podobné. Takže ja som maximálne spokojný, lebo v takomto počasí takýto počet ľudí, to je obrovský úspech. Zatiaľ veľmi dobrá účasť na to, že keď sme sa išli, lialo, na diaľnici stierače nestihali, tak som veľmi rád, že tí ľudia prišli, pretože presne toto Slovensko potrebuje, tú občiansku angažovanosť, aby sa ľudia zobudili, aby to tu proste zmenili. Nielen nadávali doma na Facebooku alebo vo obývačke a ticho mlčky prihliadali na to, ako im vláda berie živobytie, ako im berie dôstojnosť a berie slobodu. To treba ísť do ulic, treba postať. A som veľmi rád, že sa nám konečne po hádam dvoch rokoch podarilo to, po čom sme všetci tak dlho volali. Spoločný opozičný protest. Mala by sa opozícia podľa vás viac spájať? Opozícia by sa mala spájať i mierovi aktivisti, rôzne skupinky. Nie ide o rozhodovanie, ale o jednotu. A toto nám chýba spoločnosti slovenskej. Má by opozícia podľa vás viac spolupracovať? Určite áno, určite áno. A hlavne Hlas, ktorý sklamal celý národ, lebo podporuje SAS a Progresívne Slovensko. Ja si myslím, že opozícia, respektíve tie opozičné strany, ktoré majú záujem na páde vlády, lebo vieme, že nie všetky ho majú, tak tie spolupracujú na slovenské pomery, by som povedal, nadštandardne, aj keď samozrejme sú tam nejaké veci, na ktorých sa nevždy zhodnú, ale v podstate to hodnotím pozitívne. To myslíte si, že teraz bude opozícia viac spolupracovať? My budeme vytvárať predpoklady na podobné stretnutia, pretože máme na to možnosti a opakujem, musíme rátať s tým, že niekto aj povie na tej tribúne niečo, s čím my nesúhlasíme, ale to je dnes trošku iná téma. My sa musíme baviť o veľkej téme a to je téma predčasných parlamentných volieb, teda politikárčenia, rozdielne politické názory musia ísť nabok. Ten tlak verejnosti musí prísť, pretože čoho sa bojí vláda najviac, sú ľudia na takýchto námestiach, ktorí vyjadrujú svoje názory, takže my budeme v tom určite pokračovať. Keď som videl zoznam rečníkov, ktorí by tu dnes mali vystúpiť, tak vyzerá to naozaj na zjednotenú opozíciu. No, samozrejme, tí, ktorí sa zjednotí nejakým spôsobom chcú, tí, ktorí k tomu pristupujú konštruktívne, pretože je časť opozície, ktorá kritizuje všetko, ale sama neponúkne bohužiaľ nič lepšie. Dosť bolo toho ožobračovania, dosť bolo toho útlaku, dosť bolo vstupovania politickým hlupákom. My sme tu doma, nech žije Slovensko, nech žijú hrdí Slováci, nech žije republika. Ďakujem. Takže já jsem se tady dotázala Silvie Kulášik, která byla přítomná v Bratislavě. Takže Silvia, ty jsi byla přítomná v Bratislavě v momentě konání manifestace, která by si jistě zasloužila mnohem větší mediální prostor. Dokonce jsme před chvilkou mohli slyšet z převzatého záznamu
Kulturblogu, kde jsi byla dotazována nějaké názory. Mohla by si prosím našim posluchačům Svobodného rádia říci něco blíže o celé události a v první řadě se také představit a říci něco o tvém působení? Pekný dobrý večer, zdravím všetkých poslucháčov zo Slobodného rádia. Moje meno je Silvia Kulašík, ja sa venujem otázkam medzinárodnej a európskej spolupráci, najmä v rovine medzistranickej spolupráce. To je veľmi zaujímavá činnosť, pretože to zahrňa činnosť v rámci frakcie Európskeho parlamentu, konkrétne, čo sa mňa týka, je to frakcia Identity a demokracie. Je to veľmi zaujímavé, pretože týka sa to napríklad spolupráce mládežníckych organizácií, spolupráce seniorských organizácií, spoločná organizácia rôznych seminárov, sympózií, čo sa týka zaujímavých a aktuálnych tém, ako máme teraz napríklad energetika alebo potravinová bezpečnosť, potraviny ako také. Moja práca zahŕňa aj bilaterálnu spoluprácu so stranami vlastne všetkých európskych štátov a zvlášť to zahŕňa spoluprácu s Čechami, pretože ako Slovensko tam prirodzene nemáme jazykovú bariéru, čiže môžeme spolupracovať vo zvýšenej miere, na čo sa ja aj osobne veľmi teším do budúcna. Čo sa týka tvojej otázky, áno, bola som na Hodžovom námestí, zúčastnila som sa demonstrácie, bolo to veľmi zaujímavé pokojné stretnutie občanov. Čo bol taký najvýznamnejší alebo najzaujímavejší moment, bola skutočnosť, že de facto došlo k zjednoteniu opozície. Média to celé prezentovali ako, že to nebol veľký protest, čo nie je celkom tak pravda, pretože bolo zlé počasie, nebolo to organizované ako nejaký veľký event, ale na to tam prišli ľudia, z ktorých každý mal konkrétny názor, konkrétne vedel, prečo tam stojí a konkrétne vedel, čo mu na tejto vláde zrovna prekáža. Akože počas toho, ako sme chodili tým davom a rozprávali sme sa s ľuďmi, tak bolo počuť slova, kľúčové slova ako recesia, inflácia, chudoba. A samozrejme, že každému bolo jasné, že celá táto kríza je vyvolaná politickým rozhodnutím samozvaných elít z Bruselu. Každý si uvedomuje, že dôsledky sankcií voči Rusku sú vlastne znižovaním životnej úrovne nás všetkých. A znižovanie úrovne znamená tlačenie ľudí do chudoby, pretože po pandémii ani predtým už tá situácia nebola nejak veľmi rúžová. Teraz, keď si pozrieme toto programové ničenie podnikov, že či už malých, ako gastronómie, malé rôzne firmy, čo niečo produkujú, potom máme veľké firmy, máme zlievarne, máme chemické závody, máme tehelne napríklad, alebo firmy, čo produkujú cement, ako všetko zostáva stáť. Máme napríklad papierne, ktoré zostávajú stáť. Potom máme kopec, samozrejme, aby sme nezabudli na stredných podnikateľov. To je úplne bez rozdielu. Jednoducho, toto znižovanie životnej úrovne sa týka nás všetkých. Nikomu sa to nepáči. No a okrem toho druhý taký kľúčový bod, ktorý tam rezonoval medzi ľuďmi, je to, že niektorí ľudia už roky kúria na tých 16 stupňov, ktoré nám odporúčajú z Bruselu a že teraz a o čo máme ešte menej kúriť? Že to máme mať 9 stupňov alebo 10? Že, a potom sa nasťahujeme všetci do nejakého stanu? Že to je už absurdné. Akože tu na už musíme použiť to slovo, že súčasné politické elity žiadajú od svojich ľudí absurdnosti. Ako chcela by som k tomu povedať, že čo sa týka tých absurdností, že my sme boli najprv konfrontovaní tým, že sa začali potláčať naše národné hodnoty, naša národná identita, začala sa podporovať, potláčať konzervatívna rodinná politika, rôzne vzťahy, potom prišli tie nápady s tým genderom, s počtom toaliet a rôzne ďalšie nezmysly. A vyvrcholenie tohoto celého procesu je pravdepodobne táto ekonomická absurdita. No, myslím, že vy v Čechách to máte tiež, ako keď som tam bola naposledy, tak som to počula ako fialovú chudobu. No na Slovensku ešte tak vtipný výraz na to nemáme, ale musím povedať, že do smiechu nám všetkým není.
A toto je jedno, čo by som rada aj tvojim poslucháčom povedala, bol ten dojem z tej demonštrácie, že áno, tie demonštrácie sú legitimné, mali by pokračovať a ja si myslím, keď vláda urýchlene nezačne konať, alebo ako na Slovensku máme tú situáciu, neodstúpi. Tie protesty budú pokračovať a všetci sa vlastne obávame toho, ako to celé nakoniec skončí. Nechcem byť pesimista, ako myslím, že aj ty ma poznáš ako optimistu, ale myslím, že všetci občania by boli radi, keby sa to nejako vyriešilo. Týmto ťa pozdravujem aj tvojich poslucháčov a prajem pekný večer. A nyní se podíváme na převzatý pořád Milana Uhríka, který se zúčastnil demonstrace v Bratislavě. Je to převzatý pořad z jeho YouTubeového profilu. Máme potichu sedět doma v obývačke a mlsky se přizadá na to, ako nás, ako vás vláda ožobračuje, ako vám berie slobody a berie dôstojný život. Máme sa pozerať na to, ako na jeseň zase zavedú nejaké nezmyselné covid pasy, alebo ako zase na jeseň nebudú chcieť deti neočkovaných rodičov pustiť do škôlky, lebo sú spoločensky nebezpeční. Máme sa len snáď prizerať k tomu, ako vláda predáva Slovensko americkej armáde, ako sabotuje jedno referendum za druhým, ako nás ťahá do vojny na Ukrajine. Máme sa len prizerať tomu neskutočnému zdražovaniu, ktoré ničí slovenské rodiny a slovenských dôchodcov. No priatelia, kto chce, nech sa prizerá, nech sedí doma. Ale my rozhodne zatvárať ústa a skláňať chrbty nebudeme. Táto vláda musí počuť, že Slováci aj majú plné zuby. Táto vláda musí pochopiť, že ľudia už nebudú ustupovať, pretože mnohí jednoducho už nemajú kam ustúpiť. Považujem za maximálne drzé a cynické, keď vám milionári s ministerským platom budú hovoriť, ako sa máte oskromniť, ako máte kúriť doma na 15 stupňov a ako máte posielať svoje deti, svojich vnúkov do zamrznutých škôl. Tam Zelenskému posielajú miliardy eur, ale na vlastných občanov, na vlastných dôchodcov, na tých každú a zoberieme aj to posledné. Hamba! Presne tak! Obrovská hamba! Obrovská, neskutočná hamba do celého sveta. Ľudia sa, mnohí je hovorím, neprávom sťažujú, ale teda právom sťažujú. Ale keď sa ich pýtate, prečo sedia doma, prečo sa nepostavia do ulic, nájdu milión výhovoriek, prečo sa jednoducho nechcú angažovať. A my všetci hovoríme, že naozaj máme toho dosť a povedzme si úplne na rovinu, bez servitky, bez politickej nezmyselnej korektnosti. Kto je zodpovedný za súčasný stav? Jednoznačne Heger, ten šašo, čo sedí pseudo premiér, jednoznačne Matovič, Kolár, Sulík a tá pometená Remišová. A samozrejme... Samozrejme aj tuto pán prezident Rizman a jeho priateľka Čaputová. Mimochodom, vždy som si myslel, že po tom podvodníkovi Kiskovi na Slovensku nemôže byť horší prezident. Že to sa jednoducho nemôže stať. Ale Čaputová, sabotérka, referent, to naozaj dokázal preraziť. Klobúk dole. Myslel som si, že sa to nedá. Po celej tej korona mašinérii, po celých tých lockdownoch, po tých nezmyselných zákazoch, ktoré zrujnovali ekonomiku a pripravili ľudí o robotu, teraz prichádzajú samovražené európske sankcie a hospodárska kríza. A prosím vás, nech mi nikto nehovorí. Som v Bruseli, vidím to. Nech mi nikto nehovorí, že táto kríza sa nedá riešiť, pretože toto nie je hospodárska kríza. Toto je čisto politická kríza. Čisto politická kríza. To nie je o tom, že by sa minula ropa, minul sa plyn, alebo minula sa elektrina.
to je o tom, že na čele európskych vlád, a Slovenska bohužiaľ obzvlášť, sú skorumpovaní a hlúpi politici. Politici, ktorí kašľú na svoje národy, ktorých zaujíma len to, ako vyhrotiť konflikt s Ruskom, len kvôli tomu, aby sa zapáčili Amerike. Lebo táto vojna a tento konflikt vyhovuje len Amerike. Tak to je. Táto hospodárska kríza má riešenie a my ho vidíme. Vidíme ho v zahraničí, vidíme ho u našich maďarských susedov. Vidíme, ako Viktor Orbán bojuje proti zdražovaniu. Ako nenechal Maďarsko zaťahnuť do vojny. Ako nedovolil, aby Maďarsko bolo bez plynu alebo bez cenovo dostupného plynu. A presne to je cesta, ktorou sa musí vydať do budúcna aj Slovenská republika. Nasledovať príklad Maďarov na základe bilaterálnych zmluv dohodnúť dodávky plynu. Nie pre nás, ale aj pre vás, pre ľudí, pre školy, pre domovy dôchodcov, skrátka pre nás všetkých a vykašľať sa, hovorím to na rovinu, vykašľať sa na tých psychopatov a bláznom v Bruseli. Viete? Viete? Mne ako europoslancovi, ktorý to tam, no, bohužiaľ, každý deň vidí, mne trhá srdce, keď vidím, kam sa tá Európa rúti, ako to všetko zdražuje, ako nás ťahajú do vojny, ako Európu zaplavuje invázia imigrantov, ako prichádza k neskutočnému zdražovaniu a cenovej nedostupnosti základných vecí pre bežných obyvateľov, ako ľudia na západe, mnohí bohužiaľ už nevedia ani tak elementárnu vec, či sú chlapi alebo ženy, pretože to majú v hlave pomotané. A čo ma najviac zarmucuje alebo desí, je to, že bežní, slušní ľudia, normálne ľudia, ako ste vy. Ľudia, ktorí túžia po mieri a po slobode, sú dnes označovaní za extrémistov, kdežto tí, ktorí volajú po potláčaní občianskych slobôd, po vojne, po konflikte a po cenzúre, sú médiami označovaní za tých zodpovedných. To je niečo nehorázne a toto musí skončiť, pretože to vedie do chaosu. A preto na záver, aby som to nenaťahoval, patrí ešte raz veľká vďaka, najmä vám, veľká vďaka, že sa politicky a občiansky angažujete, že ste sa nenechali oblbnúť tými nezmyselnými médiami, že tu proste stojíte, pretože áno, Slovensko potrebuje zmenu, Slovensko potrebuje presne takúto občiansku angažovanosť, Slovensko potrebuje predčasné voľby a trúfam si povedať, že aj novú generáciu politikov. Pozor, pod pojmom nová generácia politikov samozrejme nemá na mysli, že nejakého amerického tohto petolízača Korčoka náhradí ešte väčší americký petolízač, ktorý sa volá Káčer, alebo že sociálneho netvora Sulíka náhradí nejaký americký opäť petolízač od okolností Hirman, či ako sa volá. Pod novou generáciou politikov, novej politickej kultúry mám na mysli to, že prídu k moci politici, ktorí sa neboja postaviť za Slovensko, za vás, za občanov, nielen tu, doma na Slovensku, ale ani v zahraničí, nielen v Národnej rade, alebo v Prezidentskom paláci, ale ani v Bruseli. Ale predovšetkým, Slovensko potrebuje vás. Vás, odhodlaných a odvážnych občanov, ktorí sa neboja postaviť za svoje práva a za svoj dôstojný život, ktorí sa neboja ísť do ulic, pretože dosť bolo toho ožobračovania, dosť bolo toho útlaku, dosť bolo vstupovania politickým hlupákom. My sme tu doma. Nech žije Slovensko. Nech žijú hodní Slováci. Nech žije republika. Ďakujem. Takže nyní jste slyšeli jásání lidu, kteří se sešli v Pontídě v Itálii v neděli 18.9.2022 a bylo to na celostátním sjezdu Salviniho ligy. Podle organizátorů tam bylo 100 tisíc lidí, kteří se sjeli opravdu z celé Itálie, to znamená i ze Sardinie, Sicílie, Kalábrie, prostě opravdu i z těch nejvzdálenějších koutů země. Byli jsme všichni rádi, že po tom období, kdy se nesmělo srocovat, kdy se nesměly pořádat tyto akce
Liga je zvyklá pořádat akce i na regionální a provinční bázi, na místních veselicích, prostě setkávat se v terénu a být s lidmi přímo ve styku. Takže jsme rádi, že po dlouhé době opět ta Pontída proběhla, i když samozřejmě po tomto těžkém období a vůbec celé té situaci, která nastala i v politice, mnoho lidí mezi sebou mluvilo o tom, že je zde stále naděje, že ten život a ta svoboda vůbec jako taková, to znamená speciálně v Itálii, rozhodnout se, jestli se očkovat nebo neočkovat a tak dále, že tím, že vlastně už není tato vláda, že končí ta vláda, jak oni ji nazývali všichni v Itálii, jako vládou širokého porozumění, takže toto končí a konečně se každá strana vrací ke svému programu a nemusí se nějakým způsobem přizpůsobovat hlasování vlastně v těch balíčcích, které si vymyslel Draghi a vždycky tam přidal něco, dá se říct, i skoro anebo úplně neakceptovatelného. Takže je tady taková ta víra v to, že se to může konečně změnit a opravdu ta italská levice a takoví ti eurohujeři se třesou a samozřejmě v té kampani, která doteď probíhala, jelikož v neděli v Itálii jsou předčasné volby, tak ta levice italská s těmi eurohujery se snižovala k opravdu nepěkným pošpiňujícím praktikám. Takže doufejme, že v tu neděli to dobře dopadne. Na tom sjezdu na té Pontídě jsem se setkala velmi ráda se všemi lidmi, protože je to příležitost, jak už jsem nastínila, tím, že přijede spousta lidí opravdu z těch nejzaších koutů Itálie, takže se konečně i vidíme, i když s mnohými jsem v kontaktu například přes sociální sítě, ale ten kontakt naživo, to je přece jenom něco úplně jiného. Měla jsem tu možnost natáčet na pódium Mattea Salviniho, když zavolal novináře na pódium a bylo to jako vždy velmi vzrušující. No a já bych vám chtěla přiblížit tak ty nejdůležitější body, které vlastně zazněly. A nejdůležitější body, co se týče právě ligy, je snižování daní, je to, aby se vůbec nějakým způsobem lidi dokázali uživit a zaplatit vlastně ty energie, to zdražování. A to samozřejmě zůstávají klasická témata, jako je i nelegální migrace a tak dále. Já vám ty témata, které na té Pontídě samozřejmě také zazněly, vysvětlím na základě jednoho rozhovoru, který Matteo Salvini poskytl veřejnoprávní televizi. Zde jsem se mimo jiné musela pozastavit nad zjevnou arogancí reportérky. Takže tento rozhovor je z 29.2022 a Matteo Salvini mimo jiné odpověděl tedy z půdy Senátu při přenosu televize Rai 1 v pořadu Oggi un altro giorno. Reportérce na otázku, jestli existuje něco, na co je Salvini v rámci působení v těch dvou minulých a velmi odlišných vládách hrdý a co by naopak znovu neudělal. Na to Salvini vyjmenoval z dosažených úspěchů ligy například kvótu 100, která stopla zákon o důchodové reformě Fornero a díky kvótě 100 mohlo odejít do zaslouženého důchodu také dalších 400 tisíc pracovníků a pracovnic, kteří se po celý život dřeli.
a pokračování v dalším resetování zákonu Fornero je jedním z prvních závazků pro příští zákonodárné období, dodal Salvini, a mnoho dalších závazků. Dále jmenoval například to, že se jim podařilo vyčlenit 100 milionů euro na autismus, který se stále častěji dostává do mnoha rodin a politika se tomuto problému dosud věnovala velmi málo. Ale udělalo se také pár chyb. Kdybych mohl vrátit čas, nepřijal bych ta pravidla, která nechala lékaře, sestry, učitele a policisty během covidu doma, protože těm, kdo zachraňují život, je zjevně vždy třeba pomáhat a podporovat je, řekl Salvini. Byli jsme v nouzovém stavu, v lockdownu, byly zavřené školy, zavřené továrny, zavřené obchody. Tady, kdybych se mohl vrátit nazpět, chránil bych život, svobodu, volby, profesionalitu a právo na práci mnoha Italů, kteří jsou ještě i nyní v některých případech doma bez platu. Pak, co se týče pandemie, odpověděl také Salvini na otázku, jak by Liga řešila ve vládě přeplněnou jednotku intenzivní péče. Restrikce, green passy, pokud by se tedy někdy opakovala situace podobná té, kterou jsme viděli před 2 lety, řekl, že jisté povinnosti, sankce a pokuty nejsou součástí jeho představy o Itálii budoucnosti. Čísla říkají, že covid už to nejhorší dal. Potřebujeme více lékařů, potřebujeme více sester. Proto jeden z prvních návrhů Ligy po volbách bude chtít odstranit omezený počet vstupů studentů na lékařskou fakultu, zrušit vstupní test na toto studium. Sousední Francie umožní toto studium v prvním ročníku všem. Na konci prvního ročníku pak ve studiu pokračuje ten, kdo má nejlepší známky, ten, kdo je lepší a schopnější. Takže potřebujeme lékaře, potřebujeme zdravotní sestry. Salvini také odpověděl na jasnou otázku týkající se lockdownu a řekl, že počítá s tím, že už to není potřeba. Reportérka vypadala nespokojeně a tak se zeptala ještě jednou a dostala stejnou odpověď. Uvědomuju si, že už to není potřeba. Co se týče otázky ohledně zvýšených cen za energie, tím pádem problémů firem, občanů platit účty. Salvini řekl, ohledně tohoto tématu se cítím osamocen, protože 2 měsíce jako, ne předseda Ligy, ale jako Ital, který žije každodenním životem, který chodí nakupovat, mluví s barmanem, mluví s pekařem, zmrzlinářem, taxikářem, říkám, že musíme okamžitě zasáhnout. Neříkám to dnes, ale již 2 měsíce a oni mi říkají ne. Musíme počkat, čekáme na Evropu, musíme být opatrní, nemůžeme se zadlužit. Všechny ostatní evropské vlády dali všechny jejich peníze potřebné k zablokování navýšení, takže to, co je třeba udělat v Itálii, nevymyslel Salvini. Salvini a Lega žádají, aby udělali to, co už dělají všichni ostatní, zatímco čekají, až se Evropa pohne, říká Salvini. Pokud se Evropa nepohne, nemůžeme nechat 1 milion dělníků doma, zavřít obchody, továrny a farmy. Tak dejte 30 miliard hned na záchranu italského výrobního systému. To se musí udělat, ale teď, ne v listopadu, ne v prosinci či v lednu. Protože je zde to nebezpečí, že pak už bude pozdě. Ale Draghi nechce, tak zavřeme polovinu Itálie, protože Draghi nechce dát peníze, které ostatní evropské vlády vkládají. Můžeme se teď zadlužit, abychom ušetřili 1 milion pracovních míst a udržet pekárny otevřené, zde udělal otázku Salvini,
A hned si na to odpověděl. Ano, je to dobrý dluh. Pokud se někdo zadluží, aby si vyjel na zimní dovolenou, nedělá to chytře. Ale udělá-li dluh, aby uživil své rodiny, své děti, dělá něco inteligentního, říká Salvini. Ano, protože nová vláda bude ve funkci za měsíc a půl nebo za dva. Za měsíc a půl nebo za dva bude mnoho obchodů zavřeno. Tak říkám s největší pokorou, ale pevně, není to Salviniho rozmar dát peníze hned. Zachránit tisíce a tisíce obchodů, továren, pracovních míst. Jinak pro příští vládu nastává obrovský problém. Reportérka Salviniho popíchla s otázkou, každopádně v neděli se bude volit, ne? Vy se chcete zadlužit a Meloni nechce, jak jí přesvědčíte? Salvini na to odpověděl, je tu někdo, kdo chce nechat milion lidí doma bez platu nebo na výpovědích? To je to, o čem tu mluvíme. Riskujeme ekonomický masakr, odpověděl Salvini a dodal, že vzhledem k tomu, že všechny ostatní evropské země, Francie, Německo, Španělsko, Velká Británie, dávají peníze na zablokování navýšení, ve Francii například účet nemůže vzrůst více než o 4%. Zde opět zasahuje moderátorka, že je tématem to, že máme vyšší veřejný dluh. No a Salvini pokračuje a reaguje, pak tedy propustíme milion dělníků a tak budeme v klidu. Nedává to smysl. Dát peníze ihned znamená zachránit práci v Itálii. To není žádost ligy, je to skutečný život. Takže doufám, že to odpovědná vláda udělá. Pokud ne, uděláme to, až budeme ve vládě, ale ztratíme 2 měsíce. Zde televizní moderátorka se snaží se smíchem přerušit tok Salviniho slov a nejednou říká, pokud dokážete přesvědčit i Meloni, a přichází na další otázku. Téma bezpečné jaderné energie. Podívejte, zatímco my zde dnes spolu mluvíme, ve světě je v provozu 400 jaderných elektráren. 400. Spojené státy, Japonsko, Švýcarsko, Francie, Rumunsko, Finsko, Švédsko, Rusko, Čína, Korea a tak dále. To znamená, že jsme ve světě obklopeni vyspělými zeměmi, které vyrábějí energii díky jaderné energii. A jsme jedinou velkou zemí na světě, která říká ne. Protože si pamatujeme Černobyl, katastrofy z minulosti, ze staromódních elektráren. Elektrárny poslední generace mají nulové emise v ovzduší. Někdo je dokonce navrhuje postavit pod zemí a v tomto okamžiku se staví 53 nových reaktorů po celém světě. Buď tedy Itálie zůstane jedinou z velkých zemí na světě, která říká ne jaderné energii a nadále bude platit nejdražší účty za plyn ze všech, nebo Itálii vrátíme zpět do budoucnosti. Znamená to méně znečišťovat, více pracovat a méně platit své účty, protože jaderná energie nejnovější generace je nejbezpečnější a nejlevnější formou energie, certifikované Evropou. Ano, certifikovanou Evropou, takže ti, kteří se rozhodnou pro ligu, si vyberou toto. Vyberou si most přes Mesinskou úžinu, volí termovalizatory, to jsou vlastně rekuperace tepla, VTE, volí jadernou energii, volí vysokorychlostní železnice, volí pokrok. Salvini mluvil také o flat tax, tedy o rovné dani. Zde dodám, že jsem byla v sobotu 17.9.2022 osobně přímo na kongresu ligy o flat tax v Miláně.
opět předkládám otázku reportérky z výše jmenovaného programu, která je evidentně na druhé straně takzvané barikády a dost je to na jejím uštěpačném úsměvu a otázkách vidět. Asi za to budou prémie od zaměstnavatele. Veřejnoprávní média typu ČT1. To je jenom něco, co jsem chtěla dodat. Nicméně otázka zní, rovná daň je jednou ze silných stránek vašeho programu. Stejně jako před 5 lety a námitky odpůrců jsou v podstatě dvě. Že by to stálo hodně, takže ty peníze na placení daní je však nutné odejmout z jiného typu veřejného financování, fakticky škola, zdravotnictví a tak dále, řekla reportérka. A další námitka je, že flat tax je již z definice rovná daň, tedy ve stejné výši pro všechny. Zde by ústavně stanovené kritérium progresivního navýšení selhalo. Co na to odpovíte, říká tato reportérka. No a Salvini tedy odpověděl, že rovná daň už je realitou. Rovná daň díky tomu, že jsme dodrželi závazek z Itálie, je daní, kterou používají 2 miliony živnostníků, tedy ti, kdož fakturují maximálně 65 tisíc euro ročně. Takže nemluvíme o milionářích s 8 auty a 1000 vilemi. S 65 tisícimi euro hrubého ročně nežijete jako šejk. A tito živnostníci již dnes platí pouze 15%, a to vedlo například jen v loňském roce k 250 tisícům zápisů nových živnostníků. Takže pokud účtujete nižší daně, více lidí pracuje a je více lidí platících daně státu. Náš závazek je rozšířit tuto dnes již reálnou možnost i pro důchodce, rodiny a zaměstnance. Samozřejmě se stropem, jak správně říkáte, ti, kteří vydělávají miliony, nadále platí to, co platí nyní. Návrh ligy je stanovit maximum v případě 2 důchodů nebo 2 příjmů ve výši 70 tisíc eur hrubého ročně, což by znamenalo obrovské snížení daňové zátěže pro střední třídu a omezilo by daňové úniky, protože jediný způsob, jak omezit daňové úniky, není povinnost používání platebních karet, což obohacuje jen banky, ale snížení daní a kdekoliv to uplatňují, tak tam to funguje. Progresivita je zaručena, je zde nastaven strop, tak ti, kteří vydělávají více, platí o něco více. A ti, kteří vydělávají méně, platí méně. Takže to by bylo asi vše o těch nejdůležitějších tématech. My si povíme ve středu, jak dopadly volby, to už budeme něco vědět a rozebereme to dále. Ještě by jsem chtěla podotknout další věc, která se týká italských voleb, a to je výrok předsedkyně Evropské komise, která uvedla, že pokud by se vládní politika Říma vyvíjela jako v Maďarsku či Polsku, tak Brusel má prostředky, jak zasáhnout. Což je samozřejmě naprosto neskutečné, že vůbec něco takového může někdo z jejího postu říci. Opravdu je to velice, velice závažná záležitost. Takže Salviniho liga protestovala důrazně a všichni její exponenti, takže Salvini prakticky vyzval předsedkyni Evropské komise, aby neovlivňovala hlasování Italů. Takže teď už by to bylo dnes k tomuto tématu vše.